hlavu a současně podrž pravou ruku a levá holeň současně bude ano, pobízet, jo? Dobře. No, jsi to trošičku to udělala naopak ten odhrad, ale nevadí, jo? Nebylo to aspoň zbrklý. Jdeme krokem. A proč mě se ptáš? Musí dostat jeho. Tak. Ami, víc si v tom oblouku podrž tu otěž venkovní a víc ho povědní vnitřní motor, jo? A si celý, vy musíte teď pořádat ten hlavu v tom, že ten půl chceš vykrojit divo. Když ho chceš vykrojit i na rané syně, děláte tam všechno tak, jak to má být, jo? Jak prosím na rané syně, tuhle, dovolu, tuhle, a ne, nepřipisuje u divo, tak je to špatně, jo? O to se pořád znáte a pořádat těho vidějte. Tak a vykušeme pracovní kus. Tak, jedná pobytka, jo, nechci mít moc do těch žádků. Ale pozor, musí tam být stimul ze sedu, jako on nemůže klapat jako nějak. Není pracovní plus, není, že prostě je to pomalý, jo, nějaká drnačka. Ne, pracovní plus musí aktivně vycházet ze zádi, koně, a tyho tam aktivně tím sedem musíš pobítet. Mohli mě tady, tak to mám dvě kvapu důvky, jo, mohli tady nemá, tak, mohli tady víc, mohli tam bude, jo. Jo, ta už ho nemusíš dívat jak citron, protože tady je to hlavně otevřené. Tak, a přejdeme do kroku. Jo, v tom oblouku zase, pracovníku se vždy musí se hodně zaklonit, jo, hodně převíst váhu na koňský zadek a hodně tím sedem do toho zbytu koňského jít, aby vlastně on strkal ty nohy pod sebe a odlehčil předek, jo, aby vám nenaléhal na oko. A znovu metr od stěny a zastavit. Tak, a na to dáváte se koně do zastavení, ano. Tak, počkáme si, až nám sledou poudidle.